Tak lidi, zdravím u další epizody na hru Counter-Strike 2. Děkuji vám moc za podporu u téhletý série. A hnedka na začátek bych chtěl zmínit, že se jedná o předposlední epizodu, ve který můžete soutěžit o skin MP9 Hydra. Takže toho určitě využijte. Pro ty, kteří ještě neví, jak se zapojit, tak rozhodně doporučuji sledovat. Dozvíte se to v průběhu videa. No a my si dneska dáme mapu Inferno. Jdeme na věc. No tak fajn, jsme tady. Hello? Doufám, že se dneska bude dařit. Naši... Vypadá to možná se jako tadyhle s komunikací rozběhnou. Jdeme na věc. Jdeme na první kolo. A jsem zvědavý, kde teda náš tým zamíří. Půjdu tam asi kam půjde většina hráčů. Díkoj hodíme na opačnou stranu, než tam kam půjdem. Olala. To ještě mi tady někdo blokl. Naštěstí mi ten Molly ubral jenom jedno HP, takže to je nice. Ale naši si teda absolutně nemohli poradit tadyhle s těma týpkama. Maybe go A? Tadyhle dostal týpek trošičku jako možná hlavu, ale přes zeď. Asi bychom to měli rotnout na Ačko. I will check behind. Budu to hlídat asi starýma. Trošičku divokej, spray na hlavu. Ne, takhle, oni už budou asi oba na sajtě. Ale toho druhého jsem nedokázal zničit, škoda. Každopádně nemá čas, takže první kolo vyhraný. Alespoň, že tak, tady jako jsem se fakt musel soustředit na toho defusera. Takže jsem tam šel hlava nehlava a prostě ho... Prostě jsem se ho snažil tadyhle zneškodnit, což se naštěstí povedlo. Máme první kolo. Nepřežil teda vůbec nikdo. Na konci kola, takže... Tadyhle jsme jako neušetřili ani za kevlar nic, takže tadyhle budeme muset nakoupit znova. Asi vezmu mech. Možná nějaký granáty a půjdu zkusit Bčko. Uvidíme, co tadyhle bude vymýšlet náš tým. Nějaký flash. Já nevím, jestli tadyhle chci házet Molly. Trošičku se tady obávám. Je něco přiletí ještě. Nice, nejde zafungoval. Ten tam jenom čekal, tyjo, až dostane. Ještě někdo? Asi ne. Možná tadyhle hodím Molly. Nevím, jak ono se přesně házelo. Takhle by to mělo dopadnout. Paráda. Tak já vezmu bombu. A jdeme na to, jdeme to tady rozběhat. A on ještě jeden tady. Škoda, že mi nepomohli dřív. Oni tam strašně dlouho čekali, mi přišlo. Ruins van. Jo, to je docela riskantní plant. Spíš bych je první zlikvidoval a potom šel plantovat, alespoň toho jednoho, který tam překáží. To je blbý. Nice. You can still rotate way through. Jo, z těch ruin nemají strach. Nice. Jo, naštěstí to tadyhle s tím tekem uklikal a nakonec přežili i oba dva. Napříč tomu, že měl tadyhle žlutej jenom 3 hápka, což se divím. Tak jo, 2-0. 2-0. A já si vezmu asi tadyhle Galil, mohl bych zkusit... No, počkat, nevezmu. Vezmu si tadyhle ten mech. Takže tadyhle někdo jako dropne pryč. Je to škoda ho tam nechávat. Ale jako ty sekance dneska, To je fakt unlucky, že to tady furt je v té hře. To fakt nechápu. Že by někdo byl v tom, v apech. Nevím, jdeme se podívat dovnitř. Tadyhle byl asi někdo zde. Vezmu si ten Galil. Go away. Tadyhle to ještě jednou smoukneme, pro jistotu. Oh my.
To byl blbej granát. Nevidím nic. Check. Mám nula. Ještě jeden short. One more. And long. Low HP. To je blbý, on tam vidí jenom hlavy. Škoda. Škoda, no. Nevadí. Dva jedna tím pádem. Budeme se muset snažit, no, protože to nebude vůbec jednoduchý. Spíš nám chybí taková, nevím, ta vzájemná pomoc nebo něco mi přijde. Jo, že tadyhle každý hraje tak nějak jako za sebe a úplně jako nehledí na toho druhýho. Chtělo by to více spolupracovat asi, no, nevím. Tak, nakopíme AKčka. Což jsme si mohli dovolit jenom já s oranžovým, jinak tadyhle zbytek nakoupili. No, něco levnějšího, očividně. Tak, přiletěly tadyhle nějaký counternady. Vidíme tam ještě jeden. Tohle to nevím, co to měl být za smoke. To je zajímavý teda. Těžko říct, co to má být. Molotov. Těžko říct, jestli to tam někoho hitlo. Můžeme zkusit jít mid. Ano, ještě někdo v apech totiž. Ještě někdo tam čeká v apech. Naši tam dobývají Bčko. A v gobi. Zkusím mi to Bčko ještě píknout ten mid. Tady asi už nikdo. Flashnu to tam možná pro fake. Tak co, dáte ho? Nevypadá to úplně. Můžou nám mít i behind. To nikdo nepíkne. Nice. Z toho behindu mám celkem strach. Tady není jak. Sorry, není čas prostě. Není čas nic dalšího udělat. Unlucky. Nevadí. Aspoň se jenom to AKčko. Škoda kurňa. Už jsem myslel, že to tam jako dobijeme. Nakonec se to nepovedlo. Naši nemají vůbec tadyhle na nákup. Jsme celkem bez peněz. Půjdu asi směrem na Bčko. Rovnou, nebudu to tam komplikovat přes ten mid. Snad tady nikdo nepíkne do těch upů. Rychle pryč. Rychle do nějaký vedlejší uličky, jak se schováme, když tak. Tam nejdu jako do toho smouku. Jo, tři jsou na Ačku možná. Nevím, tady mě budou čekat podle mě. Může být i v těch apech. Nechci zase být odhalený z toho venku. Náš tam jde celkem suverénně. I can flash sight. Flashing. Kurňa, bad flash. Jsem ho tam celkem prodal tím blbým flashem. Nevím, úplně jsem to tam nehodil, no. Jak se mi toho něco zaseklo. 3-2. To bude ještě zajímavá hra, jo. To bude ještě zajímavá hra. Nevím, jestli bychom neměli pošetřit, ale spíš asi vezmu tadyhle Deagle s vestou. Další kolo budeme mít peníze. Maybe Eco? Yellow? We don't have money, probably. Ne, ten tomu je to jedno. Škoda. Škoda. Nevím no, co tadyhle, nebudou rašovat. Kurňa, neblokujte mě, hoši. No, skvělý. Ne, oni mě tady budou blokovat, neustále.
stát tam budou na místě, ale blokovat. To je šílený. Jdem pryč. Nevím. Budu ještě na second midě. Mám tady sice bombu, takže je teďka šance, že ji zanesu někam. S kama už ji nevezmem, nevím. Let's go B, maybe? Mid. Tyjo, tak proč tam někdo není už? Ne, tadyhle mě odstřelí s VIPem. Kurňa. Co se dneska děje? Nevím, připadá mi strašně jakože, nevím, nespolupracujeme. Možná i já bych se měl více snažit s tou komunikací jako s nima, ale... Jo, asi to, asi se mířím na tu komunikaci. Trošičku jako... Je budu pushovat do toho, aby jsme tadyhle hráli jako tým. Protože... Nevím, jinak to nevidím na výhru úplně. Možná tadyhle týpek savene AKáčko, my budeme mít peníze na další kolo. Maybe try to save, AK. Ok. Nice. 4 vteřiny, to by měl zvládnout. Snad ho někdo neodstřelí tam zleva, ale asi ne. Já se tadyhle nakoupím. Let's push B together, guys. Měli bychom jako zkusit. Let's just go B together, yeah? Don't go A alone or something. We should push together. Ah, kurňa, to je blbej decoy, nevadí. Vezmu tu bombu rovnou, ups. Doufám, že tadyhle, nice, granáty zafungovaly. I can flash, you can go. Flashing, behind wall, go. Keep going. I will smoke city. Kámo, neblokuj, nice. Hodím jim bombu, ještě čeknu záda. Wait for the smoke. Vrňa, někdo tam dostal do smoku. Zatím behind nikdo nejde. Aspoň tu bombu vzít. Nice. Maybe let's... No, už tam jdeme. Není cesty zpět. Behind one. Jsem si říkal, že behind půjdou. Nice, alespoň ten modrý ho dokázal zneškodnit. Jsou dva. Už... Jo, 2 na 1. Super, you have molly. You just took molly. Molly city, man. Paráda. To by mohli zvládnout ti dva. Maybe hide. Nechci jim zase jako do toho moc kecat, aby neřekli, že něco neslyšeli přeze mě. You don't have to pick them. Dobrý, ví, že je ruiny. To je celkem výhodný. Možná to týpek už ani nepůjde zkusit. Kdo ví. Ten to saveuje na CTčko. Ten bude utíkat CT. Jo, on to možná dokonce i savene ten enemy. Naši dva taky, snad. Všichni to tam savely, ale kolo je naše a to je důležitý. Utrželi jsme tadyhle třetí. Fajn, super. Super. To je nice. Koupíme tady něco? Možná Galil. AKáčko je na zemi, ty jo. Nevím, tak vezmu to. Už to někdo sebral, to AK? Asi jo. Dobrý, tak vezmu ten Galil. Čeknu second mid, jenom tak v rychlosti, jestli náhodou tam někdo něco neplánuje. Asi ne. Dejte ho, hoši. Pojďte. To mi neříkejte, že tam... ...někoho nedali. Já vejde. Close. Boost me. Can you boost me? Myslím si, že tady někdo bude. Tady hlásí nic. Behind. Tady někdo je behind. Behind, guys.
Yeah, I know. Tadyhle to zatím nemůžeme postupovat dál. Tady je tam Vipo. No way, to mi neříkej, že jsem ho neskosil. Takovej spray jsem tam pustil. To je zvláštní. A on mě prostě sejme. Asi jsem mířil, já nevím, moc dolů možná, nebo nahoru. Těžko říct, naši už to otáčej. AVP right side. Pěkně, pěkně, zdolali ho. Možná to bude clear, když budou mít štěstí, tak tady už nikdo nebude, ale budou to mít těžký. Ten už toto může rovnou hlídat z té library, ale minul. Ale tentokrát to byl zásah, dobrý smoke, no, v rámci možností. Dobrý, 16 HP, 62, škoda, že ty zbraně nemají naopak, no. Tyjo, on se odhalil teďka tím reloadem. Ale je pořád ve smoku. Akorát ho jde vidět, to on možná, nice. Jsem myslel, že neví. Long last, yeah. Don't have to pick him. We have plan for you, we have flash. Škoda. On to stíhá, co? On má kity. Škoda, škoda, měl ještě flash, mohl to zahrát trošičku jakože z toho shortu. Už bych ho vůbec nepíkoval, já nevím, jestli si jako věřil na to, že ho sejme nebo něco. Ale měl tam hodit flash. A prostě to jenom pak repíkovat, jo, jenom tak jako koukat. Na půl, jestli to třeba drží nebo nedrží. Škoda. 5-3. Bude to hard, no, tady ten zápas asi. Bude to celkem hard. Modrej tam umřel s bombou a jim budu muset jít pomoct. We lost the bomb on second mid. Jsem tady trošku nadupal. Ty už jsme jenom dva. To je krutý. Flash banana. Wait. Možná by tady mohl jít. Tadyhle. Jo, palos, palos. Ok. Nevím, jestli tady ještě bude. Dobrý, možná to stočím. On je tady. No way. Kurňa, jsem nečekal, že tady bude vůbec. Jako, čekal jsem, že může jít z midu, ale rozhodně jsem nečekal, že půjde skrz API. A už vůbec ne z té levý strany. Kdyby jako šel ty API, tak jako si ještě řeknu, OK, spraví, jo, půjde tam přes ten boiler u toho shortu. Ne. Prostě úplně to pošlo tak nějak zajímavě. A vyšlo mu to. Jako hezky to zahrál, no. Kurňa, one mid. Tadyhle to bude dropovat, ty nejde, takže ještě počkám, nebo ne? Očividně se asi tentokrát rozhodli, že to tady nebudou moc hrotit s těmi nejdy. Kurňa, modrej vždycky jde solo a nevychází mu to. Good job, you have smoke, can you smoke something? Good job. Dobrý, možná čeknu ještě behind rychle. Nikdo? Půjdu jim pomoct, nenechám je v tom. Check banana. Dobrý, tak já to asi čeknu. City. City. One more banana. One city, one banana. City. Mám jenom dva náboje. Když přebiju, tak o mě bude vědět. Jasný, last banana. Nemusí píkovat vůbec. Dobrý, teď ho maj. To nebude riskovat přes ten smoke, to bude saveovat. No, už tam jenom střílí. Je logo save. Fialvej je na opačné straně, takže nevím, jestli to přežije. Jo. Dobrý.
6-4. 6-4, je to zajímavá hra. Velice zajímavá. Máme jedno vipo. Ty oni vždycky normálně úplně mi přijde plítvaj, ne? Těma ganama prostě. Mám Galil, hele, ale mám stejně peníze, takže si koupím mákáčko, Galil zahodím. Zvláštní. Dobrý, já se koupím tady jako klasický nákup AKáčko. Granáty. Doufám, že modrý zase nepůjde second mid. Banana. Oh my god, to banana. Možná si vezmu to vipo. Jsem se bral, ještě nejde. Jo. Možná to zkusím. To mi neříkej, že jsem ho nezabil. Dokonce jsem mi zahasil ten molly. To je blbý, no. A tady jsem to minul, tady jsem to viděl, jak jsem to mířil blbě. 7-4. Nevadí. Ideální by bylo, kdybychom tohleto kolo ještě dali. Bylo to 7-5 alespoň. Ale nevím, jestli se nám to povede, no. Prostě enemy jsou dobří. Nebudu lhát, ale jsou dobří. Tak to bylo rychlý. Oh. SG-553. Tohle já nevím, jestli to vůbec chci, tuhle tu zbraň. Jeden tam je za tou zdí. I can smoke. No, tak už je to zasmoukovaný. To mi neříkej. No, trošku jsem ho nahitoval. Spalo. Nice. Dobrý. One big guy. I will plant for short. Blue check short. Pěkně. Poslední byl long. No, 7-5, alespoň to kolo teda máme tadyhle na své straně. Ty hrajeme už 22 minut, tohle bude dlouhá hra. No, uvidíme, jak nám to půjde za CT stranu. Can I go B? Doufám, že jo. Jsem tady dokonce i jako blíž k tomu Bčkovýmu sajtu. Takže to tadyhle rozběhnu. Let's go. Uvidíme, možná nám tadyhle poběží, už porašujou. Jo, to si pište. Dobrý, zkusíme být tadyhle. Kámo, nepíkuj mi. Short. Yeah. Be as well. Počkat, ještě tadyhle vyběhnu. Jo, jsem normálně myslel, že ho dám teďka. Yellow, I have problem on B. Middle. Naše tam řeší tu bombu. Nevím, doufám, že je nepustí na to Bčko. Kurňa. Nice. Nevím, počkám na Bčku. Ještě to nebudu nikde stahovat. Můžou vzít bombu, utíkat na B. Tak ať tadyhle někdo je, když tak. Nechce ani přebíjet, aby o mě neslyšeli. Asi ta bomba je pryč, hádám. Ne, není. Dobrý. Fajn, tohle už musí být Ačko. Ty jo, vzali bombu. Tu apart. He's going. No jasný, no, jenže já tam budu později. Check. Škoda, že jsem ho nedal. No way.
Nebyl rychlejší, no, z toho longu tam 5-8, kurňa, unlucky. A dokonce je tadyhle technická pauza. Pro ty, co video stále sledují, mám připravenou novou soutěž. Tentokrát si zasoutěžíme o MP9 Hydra ve Field Tested kondici. Abyste se zapojili, tak musíte mít na mém kanále odběr a napsat komentář pod tohle video. Do soutěže budou zahrnuty komentáře, které budou napsané od 181. až 195. epizody z této série. Celkem se tedy můžete zapojit až 15krát a zvýšit si tím šanci na výhru. Výherce bude vylosován po vydání 195. části. Přeji všem hodně štěstí a my můžeme pokračovat. Náš je naštěstí back. Ono popravdě, já bych to kolo s největší pravděpodobností, i kdybych toho týpka na tom sajtu zabil, tak bych to kolo stejně asi prohrál, protože co bych potom udělal by bylo, že... B, maybe. Nice. Možná mu půjdu ještě helpnout. Ty jo, ty záseky zase. Apartment. Co bych udělal by potom bylo, že bych vlastně instantně zašel do backu na ten long, kde už by na mě ale čekal ten enemy. Takže, nevím, asi by to nevyšlo podle mě. Coming close. Škoda. Jeden DCT dokonce. Už asi půjdou na to, na Ačko. Nevím, jestli náš to chce savovat. No tak to se teda rozhodl celkem brzo, tadyhle jít. You should save, you don't have kids. Tady jako... Neměl ani kity. To nebyl úplně dobrý nápad tam chodit. A rozhodně ne jako po tom zpoždění, co tam nabral. Co teďka kurňa? Asi vezmu MP9. Nějaký granáty, abychom to tam udrželi, ale půjdu asi na Ačko s našima. Ty, náš tam hází nade, instantně. Ups. Ty jo, tak agresivně, ne? Prostě skočí, hnedka střílí. Oh, tak to mám. No, no. Už ne. Ty kráso. Jak tady vyskákali, ne? Šílený. No, 5-9. Pěkně. Začíná se nám to tadyhle trošku bortit. Ta... představa o výhře. Bude to těžký, no, jako spíš je to už teďka 5-10. To bude hard to otáčet. Nevím, jsou fakt dobří, no, ti enemy. Nevím, co na ně vymyslet, sakra. Teďka zase nebudeme mít moc peněz. No, uvidíme. Už ho tady hledaj. Tady se podle mě půjdou podívat, jestli to půjdou. Podle mě to tady možná čekne. Dokonce měl jenom Glocka v ruce, ale i to stačilo na poražení posledního našeho teammatea. Tak, hele hoši, teďka bude jako hodně záležet na tom, co tady předvedeme. Co vezmem? To se mi začaly tak třepat ty ruce, ne? What the fuck? Oranžový AFK, orange wake up.
A je odpojený. To je konečná. Dobrý. Hodíme tady smoke. Možná nebudou mít trpělivost a pušnou to skrz. To asi nečekal úplně, že tady pušnu takhle agresivně smoke. To kuře ne, tadyhle. Ty, on byl tady na close. Tak tohle jsem nečekal. Ještě tady AKčko. A myslel jsem si, že tam je i smoke, ale asi ne. Dobrý, tyjo, to je taková škoda, že ten oranžovej odešel. Jako je to sice ten, co je ve spodu tabulky, jo, ale ten hráč je tam potřeba. No konečně. Vyslyšel mě, tadyhle je back. Orange, welcome. Nice. Dobrý, hele, naděje stále žije. Nevidím nic. Dostali full nade možná. Trochu štěstí. Go back, go back, go back. Tyjo. Kámo, nemotej se mi tady. I will go, eh? Stay be. Tadyhle oběhnu asi na ten side rovnou. Good job. Tyjo. Nice, go be, jo. Orange. Middle. Možná tadyhle ještě půjdou short. To ještě není poslední, kámo. Nice. Nic lepšího tady asi nebylo, jenom flash. Ani ten deagle jsem nestihl vzít, nevadí. Tadyhle ten jeden flash obětuju a vezmu si místo toho smoke. Abych to tam když tak mohl jako nějak zalepit na tom Bčku, kdyby náhodou šli. Tak, trošku do deepu hodíme ten molly, tadyhle hodíme granát, ještě jeden flash, nikdo. Second. Mhm. Možná jim pomůžu, že to takhle pušnu, ale to není dobrý nápad asi. Nevím, už to nebudu pušovat dál. Dokonce by tadyhle zničili i ten smoke. Middle, purple. Je second mid, second. Nebo ušel na Ačko. He's left side mid, bit up. Může jít i samozřejmě na tu Bčkovou stranu. Could be long. Nice. Ale vypadá to, že tam čekal. Což byla možná chyba, protože už to mohlo otáčet. Ale samozřejmě si nemohl být jistý, že tam jsme všichni. Takže možná to zahrál jako v rámci možností dobře. Dobrý. Tak, peníze jako jsme tadyhle začali pořádně hromadit. Můžeme se tadyhle dovolit nakoupit. Teďka ještě uhrát ty kola. To je důležitý. Tak, klasicky, molly, jeden nade. Uvidíme, možná tady půjdou. To trošku vypušu. Kámo, nedupej mi tady. Ten by to mohl píknout a někoho tam zabít. Pěkný, pěkný. Dobrý, ten to může zůstat. Já to asi otočím. Protože to z největší pravděpodobností bude Ačko. No možná budu tadyhle stát jako na rozmezí toho CTčka. Nice. I can flash mid, do you want peek? Flash.
Oh my god. No to flashlo, one ramp. Už to pomalu začínám otáčet, protože žlutej může dostat. Nevím, jestli se tak stane. Ne, ty kráso. Dobrý, dobrý, jsme schovaní na longu. Už jdou. One more long. To jsem udělal blbě. Nice, ale naštěstí to náš vyřešil. Tam jako byli, tam měly být jasný dva killy. Jsem si říkal, no, proč nevzal to vipu, ale on to chtěl vzít, akorát si to neuvědomil. Nevadí. Tak, nakoupíme. Vezmám ještě P200 pajdu. Teďka do toho musíme dát všechno, hele. Je šance vyrovnat skóre. Jdeme na věc. Takže Molly. Jeden smoke. No jasný, že to pušujou. A ještě tam jsou. No way, že mě zabil tím tekem. Maybe low, one more. It's B, guys. Go B. Ten už to... Nevím, co tady bude. Nice, dal ještě jednoho. Pěkný. Last sight. Somewhere. Dá fialvej? Nedá. Ruins, now ruins. Je v ruinách. To není dobrý. Dostal nade. Pojď, pěkný, good job. Jako vyhráváme, ale jako fakt celkem na close a naši teammate se hodně rozehráli, musím říct. Jakože fakt tady teďka jedou bomby. A yellow, can you give me M4, please? Thanks. Nice, dokonce netlumená, paráda. 30 nábojů vždycky potěší místo 25. Opět, Molly, prostě to nebudeme komplikovat. Možná chvíli počkáme. Second bomb. Jo, ale je to na second midě ta bomba, takže tam je jako velká šance, že oni ještě přijdou. I will try to help you. Chudák je tam sám, tyjo. To je blbý. Dobrý, jdu někde na site. Půjdu tadyhle pod balkon asi. Uvidíme. Tyjo. To je blbý ten žlutej tam. OK. To je blbý. To jsem neudělal, že ne? Noob. Totální noob play. Jsem hodil tadyhle, side one. Škoda. Škoda no, toho jsem měl mít, nevím co jsem tam jako řešil. Unlucky. Unlucky, ale pořád hele, ještě můžeme něco s tímhletím skóre udělat. Tak, MP9. Ještě bych mohl vzít smoke. Když tak ten granát pošetřím, budeme hrát více defenzivně teďka. Ups. Jeden smoke. Nebudu to pušovat. Pěkný. Jeden tam další pušuje na tom midě, ale náš ho dostal. Nice. Dobře, je tam rozebrali. Že by poslední někde na banáně. Ne. Na second, na second midě. Počkat, rychle jdu do Andru. Kdyby náhodou. Kurňa.
Zrovna jsem jumpl při tom, jak on vybíhal. Ty krásy, doufám, že nás nedá všechny. Naši mají ještě pod palcem bombu. Ty neotáčej se takhle. Going a... no. I don't know, he's behind smoke. Těžko říct, kam šel. Tak, to je unlucky. Už ho měl normálně přímo na mužce. On ho rozsekal a dal ace. Tyjo. Šílený. Šílený. 10-12. Co se dá dělat? Už to tady hlejde. Naštěstí tady máme teď ten smoke. Takže mi tady nepíkne. Tyjo, čekal mě tu, dal jsem mu hit, ale čekal mě tu. Tyjo, kdyby mu šel pomoct. Nice try, GG. Tak jo, i přesto doufám, že se vám tady tahleta epizodka líbila. Pokud ano, budu samozřejmě moc rád za každý like, odběr, zhlédnutí. My budeme pokračovat příště, já vám moc děkuji. A pro dnešek už to bude kompletně vše, takže už zbývá řízení, ne? Tak lidi, čaute!